jenom tak pro menší informací. Včera jsem byl v Lounech, v muzeu. Louny, to je jako světoznámý výroba harmonik, kde bratři Hlaváčkové byli jedni z významných, vyráběli kvalitní harmoniky, které se vyvážely do celého světa, do Ameriky, do Chicaga, a nejvíc těch harmonik taky je tady u vás na Slovensku. A dneska můžu vám říct, že v Lounech nezeženete heligonku, je potom, a i spíš bych řekl, poptávka, nebo někde v bazaru v nějakým antiku, nic tam není. Takže važte si těch nástrojů, co máte tady a co ti naši předkové takové kvalitní harmoničky vyráběli. Takže uvidíme, že ty hlasivky vydržia. Tréning.